to je pěkná směsice. Jednou šli Mach a Šebestová do školy ve svátečním a Jonatán na ně zíral, co se to děje, až mu Šebestová řekla: víš, Jonatáne, dneska máme školu naposledy, dneska se rozdávají vysvědčení a to moc dlouho netrvá. Když na nás počkáš, za chvilku jsme zpátky. A Jonatán přikývl jakože jo a zůstal sedět před školou. A Mach s Šebestovou vešli do třídy, kde byl děsný randál. Janečková zapomněla koupit pro svou družku učitelku bonboniéru, na kterou se všichni složili a Kropáček křičel: tak pro ní skoč, no co sedíš? Ale Mach řekl: na to je pozdě, za chvilku zvoní, a vytáhl sluchátko a bonboniéra byla tady. A všichni koukali jako spadlí z višně a říkali si, jak je to možný. A Horáček řekl Pažoutovi: kamaráde, mít tohle sluchátko, to bys teda zíral. No a potom nastala ta slavnostní chvíle, na kterou se čeká celý rok. Mach s Šebestovou si mohli gratulovat. Lepší vysvědčení už ani nemohli mít. Za to Horáček s Pažoutem dopadli přímo otřesně. Měli samé pětky. A soudružka učitelka řekla: hoši, bylo vám tohle zapotřebí, co? Taková ostuda, tuhle třídu budete muset opakovat. A Pažoutovi bylo do breku a řekl Horáčkovi: taky jsme se mohli trošku učit. Táta mě zmátí, že 14 dní nesednu. Ale Horáček se chechtal: co brečíš, troubo? Tyhle vysvědčení neplatěj. Ty můžeme zahodit. Domů přineseme jiný se samýma jedničkama. Chci se sadit. Pak se konala v tělocvičně slavnost, soudruh ředitel měl dlouhou řeč, ale Mach moc neposlouchal, myslel na to, jaká to bude senzace, až zítra začnou prázdniny, takže ani necítil, že mu někdo vytahuje z kapsy sluchátko a potom, zrovna když Šebestová říkala, že to trvá trochu moc dlouho, zvedl kdosi z střechu tělocvičny, jako se zvedá poklička z hrnce, a ten kdosi byl Horáček s Pažoutem, kteří byli asi tak 3krát větší než kostelní věž, a Horáček řekl: tak, a teď nám soudružka učitelka napíše nový vysvědčení se samýma jedničkama, nebo vás všechny rozšlápnu a hotovo. A Pažout dodal: a než ty jedničky budeme mít, nikdo se ze školy ani nehne, jináč to šeredně odskáčete. A v tělocvičně nastal strašlivý zmatek a ve městě zrovna tak, což je celkem pochopitelné, protože když se nad městem z ničeho nic objeví dva obři a ještě k tomu takové dvě známé firmy, tak mají všichni pěkně nahnáno a soudruh ředitel volal: klid, prosím klid, budeme s Horáčkem a s Pažoutem vyjednávat, jsem přesvědčen, že situaci zvládneme. Ale to už pan školník Huml přibíhal z blankety a volal, aby mu řekli bydliště a data narození, jenže soudružka učitelka začala křičet: pro pána Jána, pane Huml, to přece nejde. Jak bychom mohli dát Horáčkovi s Pažoutem samé jedničky, když se celý rok neučili? Jak by k tomu přišli ti poctiví žáci, kteří se připravovali od hodiny k hodině, že ano? Ale pan školník řekl: no je všechno hezké, ale ti hoši rozšlápnou školu, nemám kde bydlet. A v tom se zhora ozvalo hromovým hlasem: tak co je s těma jedničkama, bude to. Ale soudružka učitelka řekla: nebude to, Horáčku, jedničky nedostaneš, ani kdyby ses postavil na hlavu, a než rozšlápneš tu školu, dobře si to rozmysli, nedávno jsme ji stavěli. A chtěla pokračovat, jenže v tom se stalo něco tak příšerného, že všichni zůstali úplně pav. A Šebestová řekla: ty, čululu, to je všechno kvůli tobě. Mně se nikdy nestalo, aby mi někdo ukradl sluchátko. A Mach řekl: jen klid, Šebestová, náhodou mám bezvadný nápad. V předškolu čeká Jonatán, dáme mu dopis na letiště a jsme zachráněni. A Jonatán upaloval, co mu nohy stačily. Na letiště, tam si dopis přečetli, posadili to chytré zvíře do vrtulníku a už s ním letěli k městu, nad kterým se tyčili Horáček s Pažoutem jako televizní věže, a ta jedna televizní věž říkala zrovna soudružce učitelce: tak co, napíšete nám ty jedničky nebo ne? A soudružka učitelka křičela: ani za
nic, Horáčku, ty si se, pane, pěkně vybarvil, jen co je pravda. Ale Horáček se už se soudružkou učitelkou nebavil a řekl Pažoutovi: necháme ji tam, dokud nepřijde k rozumu. My máme času dost. Za to Mach s Šebestovou měli času málo. Museli se dostat na zahradu, než přiletí vrtulník, a ten se blížil. Byl vedle těch obrů menší než komár, takže si ho nevšiml Horáček ani Pažout a vrtulník se blížil k Horáčkově kapse a když byl docela blízko, řekl pilot Jonatánovi hop. A Jonatán skočil rovnou do kapsy a tam kousal, až prokousal velikánskou díru, kterou sluchátko vypadlo na školní zahradu a Mach s Šebestovou začali dvojhlasně křičet. My bychom, prosím, potřebovali, aby naše sluchátko bylo tak malé jako dřív. A ze sluchátka se ozvalo: no dobře, ale příště si je líp hlídejte. A najednou bylo sluchátko jako dřív a Mach s Šebestovou do něj rychle řekli své přání a podívejme se. Na školní zahradě stál úplně normální Horáček s úplně normálním Pažoutem a odevšad se k ním hnalo plno lidí. První běžel zmrzinář Horáček a volal na syna: koukej, co si proved, počkej doma, já tě přerazím. A syn křičel: to ne, tati, to Pažout. A Pažout koukal zmizet, jak nejrychleji uměl. A zatím u kostela stálo červené auto s žebříkem, požárníci sundavali družku učitelku a lidi tleskali a volali: to je, pane učitelka, jak má být. Trvala na správných zásadách a nedala se zvykat. A soudruh ředitel děkoval dojatě Machovi a Šebestové za záchranu žadstva, učitelského sboru a celé školy, včetně pana školníka, a při té příležitosti řekl doslova: milí žáci, třetí B, berete však na sebe, co to plácám, tedy milí Machu a milá Šebestová. Vykonali jste v uplynulém roce, pravda, mnoho záslužného, a tak si věru zasloužíte trochu toho zdravého odpočinku, a proto já i celý učitelský sbor vám přijme 2 měsíce krásného volna. Načež Mach s Šebestovou poděkovali a vykročili i s Jonatánem vstříc kouzelným, vonavým a sluncem zalitým prázdninám.